Zdravím opět u farmingu, opět to bude taky kratší, protože mám tady dva dravce. Samozřejmě, že jsou upraveny k tomuhle pluhu, i když teda ten pluh jako takovej by mu mělo stačit 360 hápek jako traktor, jako takovej. Ten má 445 a nedával to. A Ferda má 415 a samozřejmě, že 942 má 415-305. A kde ty máš motůrek? 960. A ten traktor s tím pluhem prostě nehnul. To se pustilo na zem a traktor stál. Tak jsem je oživil těžce. Tak jdu probnout. Ten s tím pluhem teďka musí lítat. Brzně teda vezmu Ferdu na zkoušku, protože s klasem to budu dodělávat potom celý. Víš? No a ty trakturky dám zase pod video ke stažení. Teda, a už jede jako prd. Tak, Ferda tento dává. Ale.
No, on se je otočený na druhou stranu. Tak, tady tenhle ten pluh mám pronajatý, ten jsem měl jenom na zkoušku, abych nemusel přepříhat. Takže ten tady lupnu do kvelbu hned. A když jsem ho mohl prodat na farmě, takže... Tak. No, když ho dá Ferda, tak ten to musí dávat taky, protože ten je trošku víc nadupanej. No, chtěl kopret. Je. Neměl jsi to dát třeba dolů? Co? Mohl bys, viď? Tak, hodil jsem tam teďka háčko. Ať můžu machrovat, že koukám i dozadu.
jsem zvědavý, jak se s tím popere. No, pěkně se s tím popral. No, takže já se loučím a trakturky dám teda pod video. Kdo bude chtít, tak si je může sosnout. Takže čus, bus, autobus.